Já řídím oddělení správy bytových domů a nebytových prostor. Náš odbor ten se zabývá správou majetku města a investicemi. Nicméně mojím úkolem je správa nemovitého majetku. Já jsem do komunální politiky vstoupil s tím, že mi není lhostejné, co se v městě děje. Dříve jsem působil v armádě, tam samozřejmě jsem měl veškerou politickou činnost zakázanou. V regionální politice v Chrudimi působím jako zastupitel města od roku 2006, to znamená jedno volební období. Jsem také místopředsedou místní organizace ODS Chrudimi. Tak chceme dál pokračovat v tom, co začal náš současný starosta, to znamená Honza Čechlovský, zaměřit se na kulturu, zaměřit se na bezpečnost a pořádek ve městě. Ponechám v tuhletu chvíli asi stranou otázku obchvatu. To je věc, kterou by měl řešit stát, ale samozřejmě město v tom musí vyvíjet ty aktivity, které by vyvíjet mělo, to znamená tlačit na státní orgány, na ředitelství silnic a dálnic a na pana ministra Bártu, tak, aby splnil svůj slib, který Chrudimákům dal. Tak samozřejmě kromě toho hlavní náplně, což je muzeum barokních soch, jak správně uvádíte, tak tam bude ještě obřadní síň, měla by tam být zřízena i restaurace, prostor pro občerstvení a prostor pro další kulturní aktivity obyvatel. Klášterní zahrady procházejí určitými úpravami a budou samozřejmě využity pro veřejnost, takže budou zpřístupněny. Tak jak je to v celém tom záměru vůbec toho místa a jeho okolí. Já osobně si myslím, že lokalita Skřivánek se k zástavbě přímo nabízí, protože když se podíváte na mapu města, tak je to takový vykousnutý obdélník v tom intravilánu. Myslím si, že tak, jak je tam současný záměr, tak ten je poměrně akceptovatelný. Já chápu stávající obyvatele Skřivánku, že s tím mají určitý problém, protože samozřejmě nějakým způsobem ta výstavba tam je bude ovlivňovat, to je logické. Nicméně můj osobní názor je ten, že když oni tam stavěli své domy a stěhovali se tam, tak také ovlivňovali ty staré usedlíky. A na tomhle tom to celé stavě, to si myslím, že není úplně správně. A tak, jak byl ten záměr investora upraven, tak si myslím, že je akceptovatelný pro mě tedy určitě. To znamená třípodlažní bytová výstavba plus zástavba rodinnými domy. Spolu jsme dohodnuti samozřejmě na spolupráci. Já chci pokračovat v tom, co Honza Čechlovský začal. To, že se stal poslancem, za to voličům samozřejmě děkujeme. Ale říkám, už jsme spolu domluveni na tom, že ta spolupráce bude velice úzká a já chci plně navázat na to, co on začal. Tak ten plakát, já původně dokonce jsem si myslel, že to je dílo samotného pana Řezníčka, což teda tak úplně asi teda není, jak jsem se dozvěděl potom z jiných zdrojů. Nicméně si myslím, že ta kampaň vyhrocená v Chrudimi není. Nějaká špína se mezi jednotlivými subjekty, které ve volbách kandidují, se neobjevuje. Myslím si, že je to dobrý. Pouze jednu jedinou věc. Zvažujte a přemýšlejte.